Konečně jsme se dočkali, takže M-Spower 9 a už chybí jenom ty. To je teda poslední brou. To si děláš prdel! Ale nám asi těžko něco padne, až budeme mít kolik bro. To si děláš prdel! Dámy a pánové, od tohoto momentu, kdy mi padl Leon se Sandem v jednom videu, jsou to dneska už 4 roky. Čas strašně letí. Věřím, že tady mám dost z vás, co si čerstvě vybavují, jak tohle video vyšlo, nebo byli přímo na premiéře. To video nazbíralo přes 200 000 zhlédnutí a je mým druhým nejpopulárnějším videem vůbec. No a my si logicky dneska s těmito dvěma brawlery zahrajeme. Uznávám, dělat speciál za 4 roky je takový divný. 5 by bylo asi lepší, ale já jsem se prostě rozhodl, že mám chuť zahrát se s těmito dvěma brawlery a chtěl bych se vyzkoušet, takže to tady máme už po 4 letech. Za rok to možná budu točit znova, uvidíme. Ještě samozřejmě nezapomeňte nahodit like a odběr, snažíme se dát 50 000 odběratelů, takže když ten odběr dáš, strašně moc tím pomůžeš. Dneska máme mapu Skull Creek. Já jsem uvažoval, že bych i počkal na tu stejnou mapu, která byla v moment, kdy jsem tyto dva brawlery dostal, což byla myslím Safety Center. Každopádně nevím, kde ta mapa má být, takže se mi na to nechce čekat, abych to stihl. Začneme asi v pořadí, v jakém to padlo, což znamená, že si nejprve zahrajeme s Leonem, na kterého mám Shark Leon skin. Gadget si asi nechám to lízátko, které mi dá vlastně tu neviditelnost v nějakém tom rozmezí, že jo. A jako star powerku si dám asi heal upřímně. Můžeme to když tak změnit. V druhé půlce videa si logicky zahrajeme se Sandem. Já si to ještě odklikám eventy a jdeme na to. Jdeme na první hru s Leonem v dnešním videu. Doufám, že se nám dneska bude dařit. Asi bych se pomalinku hnedka přiblížil ke středu. Přesně tohle jsem čekal, že ten Leon udělá. Já ho ani jednou netrefil. On možná přijde tady a já na něho, dobrý, já si to tady vezmu, on na mě očividně sere. Viděl jsem správně, já zničím na dva hity čestku s Leonem, okej, to je hustý. To si myslím, že ničil na 3 dříve a to mám ještě ke všemu power 9. Nemám power 10 nebo je, ne, asi mám 10 vlastně. Nejsem si tím jistý, každopádně Buzz tady vyžral celý střed a má jich 9 těch powerů, což je teda něco, co se mi vůbec nelíbí. Já si možná tady na střed zalezu, protože, okej, ne, tak to ne, to nebudu dělat. Tam vůbec být nechce, já si tady dám tu neviditelnost, vůbec mi to nepomohlo, já pravděpodobně právě teďka umřu, jupí, to mám z toho radost. Jsem upřímně neskutečně šťastný, že tak, jak jsme ve videu o Torby by neprohráli ani jedno, pokud se to video neviděl, můžete se na to kouknout, tak tady jsme prohráli hnedka první hru, to jsem fakt jako šťastný. Snad už takhle ty hry vypadat nebudou a třeba tahle se povede líp. Tady vypadá, ano, tady teďka chcípl Byron, chcípl tady další brawler a tady ještě Tara, kterou já bych klidně zabil taky. Mám 3 pavry, hele, možná si zajdu na střed. Tady je Brock, který si myslí, že asi jako získá, okej, on je získal. Mně nenapadlo, že může mít gadget. Dobře, si tady dám takhle ulti a on teďka vůbec neví, kde jsem, což je skvělý. Doufám, že mě nějak neodhalí. Oh shit, málem se mu to povedlo. Nevím kam jako, co mám čekat tady. Já se zabiju toho Broka, protože on o mě samozřejmě, já se na to fakt vyseru. Já si dám teďka ulti, on asi neví, že jsem tohle měl v plánu, takže já ho tady prostě zabiju. To mi vyšlo, on mě ale trefil, mě zabije na 2 hity ten Brok, to je fakt jako v prdeli. To není vůbec dobrý, je na stále 5. Já za ním nemůžu na blízku, protože on mě zabije, abych potřeboval získat powery z jiných brawlerů. Třeba tu Pemku bych zabít mohl, ale ona má turetu. Takže to zmate. Nechci říct, že by to zmátlo můj auto aim, ale prostě bylo by složitější trefit, protože Leon samozřejmě nemá splash. Každopádně někdo chcípl a ještě tady kromě té Pemky a Broka teda Dynamike. Vypadá to, že ta Pemka chcípne. Já tomu Dynamikeovi klidně pomůžu, ale on nakonec začal jít po mně. Mám se steamovat. Jako napadlo mě to, ale nevím, jestli to chci dělat úplně. Jestli třeba tady dám tu ulti. On teďka neví, OK, takhle to musím udělat. A nakonec jsem to actually zahrál docela dobře, ale málem jsem chcíp. Dobrý, chvála bohu, že tu mám tu neviditelnost a oni neví přesně, kde jsem. Nechoď po mně, musíme zabít to Broka. Pojď, zabij ho. Ano, oni tam půjdou takhle spolu. Já si dám takhle ulti, on neví, kde je a počkej. Pum, je mrtvý, tak by se tuhle hru přece jen vyhráli. Jak jsem říkal, jak se ta první vůbec nepovedla, tak tahle už se povedla, tak to je paráda. Plně jsem rovnou i něco do nějakých questů, které mám na sola. Můžeme jít další hru. Přesně takhle jsem si představoval, že ty hry s Leonem budou vypadat. Máme tady hnedka Bula ze začátku, což mi upřímně nevadí, přestože on je na blízku, protože já bych si o něj dost dobře mohl nabít ultimátku. O možná nakonec i chcípna. OK. Teďka už nesmím se k němu přiblížit moc, jenom z důvodu, že má málo hápek nebo něco, protože pak bych samozřejmě instantně chcípl. To prostě na blízku Bula nezabiju. To by fakt jako nesměl mít náboje. Já teďka, OK, já jsem to, že už budu mít tu ulti. To se nestalo. Teďka ale já tady vezmu ten power, který tady ten Bul tak krásně naníčil. On dost možná chcípne. Každopádně já bych klidně zabil i tu Max. Ona půjde očividně zabít toho Bula. A já zabiju vítěze toho souboje asi, protože oni se chcou zabít očividně. OK, tak
nakonec ne. Dopadlo to úplně jinak, než jsem si představoval, ale já tam můžu zkusit udržet toho bula. Ok. Dobře, tak já se radši musím trošku vyhýlovat. Skočím si tady. Nikdo o mě teďka neví. Takže já asi zabiju toho ba, nezabiju. Já jsem doufal, že on půjde ke mně. To se nestalo. Já jsem na středu, nevím, jestli jsem úplně šťastný z tohoto. Nesmí mě odhalit ten Surge hlavně. To Fanga bych asi i zabil. Surge bych nezabil, on má ultinu. Ten Surge se o mě nesmí dozvědět. Ok, toho Greje teďka zabiju. To se mi povedlo nějak. Já tady dám takhle ulti, vůbec mi to nepomohlo. Ne, prosím, dobře. Bylo to hard, ale žiju. A jsme poslední čtyři. Tady je ta Max s Barlin. O, do prdele. Já se tady dám tohle, ať mě netrefí. Já dám takhle. Jo, já jsem myslel, že on po mně vystřelí třeba. Ok. Má jako fakt na hovno aim, ty vole, že se to ani nedá předpovědět, kam vystřelí. To je jako insane. Teďka mě trefil, no. Teďka mě trefil. Asi tady dám ultinu, teda gadget, pardon. Oni si teďka zase uberou spoustu hápek a já to zase vyhraju. No, to byla naprostá nádhera. Druhý ven po sobě s Leonem. To jako upřímně jsem to asi ani nečekal, ale jsem teda rád za to, že se to takhle krásně událo, tato událost. S Leonem ještě nekončíme, ještě tak dvě hry aspoň půjdeme, až pak půjdeme ještě tak s tím Sandem. On, jak mi ten Leon padl, já z toho neměl ani takovou radost, jakou bych asi normálně měl, třeba nějakou dobu předtím, než vlastně vůbec jsem ho dostal. Protože já v té době, kdy mi padl ten Leon, jsem měl strašně rád Sandyho a strašně jsem ho chtěl. A když mi padl Leon, tak jsem jako byl rád, ale byl jsem trošku zklamaný, že nepadl Sandy. Byl jsem z toho actually zklamaný, ale co se stalo? Za nějakých, co já vím, 5 minut mi padl Sandy, takže to už bylo fakt insane, když mi padly dvě legendy v jednom videu. Tamhle je Willow, ok. Miko tady z 6 pavrino, tak z toho mám fakt radost. Ne, kde ta Willow? Tady střílela, ale je tamhle, ok. Je na stále 10, nikdo nechcí. Tak abych po těch dvou úspěšných hrách nahoru neskončil 10, protože ta šance tady stále je. Dobře, už tady není. Chcípl Surge, chcípla i ta Willow a ta Jessie teďka se tady jako fakt dala do dementní situace. Já si dám ulti, ona neví, kde jsem a chcí, nechcípne. Pecka. Ona bude muset vylézt a neví, kde jsem, ale asi jako to mohla předpokládat, ale chcípla nakonec. Let's go. To v posledních videích se fakt daří. Jako teďka si myslím, že jsem taky té Jessie hezky uhnul. Úplně nádhera. Snad takhle budou vypadat všechny videa, protože v poslední době to nebyla žádná sláva. Uvažuji, že si dám ulti a prostě někam přijdu, ale nevím, co mám očekávat. Je tam někde ta Ember a nic jiného nevím. Je tam ten Miko ještě. Oh shit. Tak hlavně, ať mě neodhalí ta Ember. Já ji zabiju asi. Bum, chcípně. Ok, trošku jsem se lek, ale jo, chcípla. Na středu je ten Miko, já půjdu pryč. Ok, on mě ví už. Už o mě ví. Ty vole, mám 500 hápek. Mám 500 hápek, to není nic, čeho bych měl radost. Tamhle dole nevím, co je za brawler, je to bas. No, tak to je pecka. To jako se mi fakt chce. Já si tady dám snad tu gadgetu někdy, ale musím to nějak dobře načasovat, ať se mi to hnedka nezničí. Ne, zkus se s ním týmovat, ty vole. Ten bas je zatím docela W, že to neudělal. On si bude myslet, že jsem ukraje, když bych chtěl dát tu ulte, ten bas, takže oh shit. Ok, ten bas šel do vzduchu, tohle bude hodně zajímavý. Ok, zabil jsem tohoto a on mě zabije, ale no. Druhý místo dobrý, hele. Proti Mikovi je to těžký. Je to zmrt prostě, no. Dáme ještě jednu hru s tím Leonem a pak půjdeme další asi 4 hry se Sandym, ať to tak vyvážíme. I když ne vlastně, s Leonem jdeme teďka pátou, že jo? Dobře, tak dáme 5 se Sandym. No, myslím, radši se to pak překontroluje ještě. Já myslím, že první hru jsme skončili 6, pak dvakrát první a teďka druzí. Já každopádně zatím nemám žádný power, což se mi nelíbí a šimrá mě nos, ty vole, to je strašný. A zase platí, mám alergii, takže kdybych zněl náhodou trošku dementně, tak to bude pravděpodobně z toho důvodu. Mně se tahle hra zatím vůbec nedaří. Nevím, kde je ten brawler, který tady byl, tamhle dole Fang. Já bych si rád nabil aspoň ulti, ať mám šanci něco udělat. Ok, ten Fang chcípl. Jak mohl actually zabít to Edgara? Ok, teďka už to nedám. Jo, dal jsem to a mám 3 pavry z něj. Ok, to jsem se lek, ale je mrtvej. Tamhle je Brock. Někdo musí mít určitě hodně pavru. Nevím, jestli je to on nebo ten druhý. Ale on možná. Jo, je to on. Já jsem chtěl říct, že to byl možná ten Edgar, kdo měl hodně. Ale je to teda ten Brock. A ten třetí cápek byl někde tam nalevo. A oni možná týmujou, to teď vypadalo. Ne, netýmujou asi. Ok, ten Brock to zkusil. Teďka tohle nebude čekat úplně. Chcípně, ty vole, chcípl. Oh shit. Já mám trošku málo hápek, já si dám takhle ulte, vyhýlu se. On ještě jednou hitne. Ok, ok. Tak tohle nebylo úplně dobrý. Já si dám tady neviditelnost. Tohle úplně čekat nebude. On se na to dá možná ulte teď. Ne, nedá, ok. Já teďka nemám ulte, což se mi nelíbí upřímně. Já půjdu tady, protože on se bude chtít přitáhnout, tak tady to asi nedá. Myslím si, že to dá na tu druhou stranu spíš. Teďka půjdu tady a tady bude, protože bych si rád nabil tu ulte. No, ale můžou být hodně. A on to úplně myslel. Tak to úplně posral. To úplně posral, tady dám ještě tohle, ať on neví vůbec. A je to win. 3 viny z 5 her s Leonem. To si myslím, že je naprosto úžasné. Myslím si, že se mi to hodně podařilo. A teďka už půjdeme teda na Sandyho, OK? Snad to se Sandym bude podobně úspěšné, ale jestli mám být upřímný, myslím si, že ne. Tak ještě druhý star drop, oba dva byly rare, OK? 43 pohárku, 1600 tokenů, z toho mám 2 týry, OK? A ano,
opravdu jsme měli 5 her s Leonem, takže půjdeme 5 her se Sandem. To vlastně šlo poznat už jenom z důvodu, že máme splněné oba dva star dropy a jedna ta hra byla, že jo, 6. místo. Sandeho můžu asi actually upgradenout na 10. Nevím, jaký vezmu gadget a star power gadgetu, asi nechám tu stanovací, protože na tu healovací asi nemám úplně čas, řekl bych. A ultenu si dám asi ať spíš dává damage. Jdeme na to. První hra se Sandem, z kterého jsem tehdy měl větší radost, ale upřímně si myslím, že ty hry budou trošku míň povedený. Ono překonat ty 3 první místa, jedno druhý a jedno šestý bude asi těžký, ale uvidíme. Ono je klidně možný, že teďka hnedka skončím hůř jak na 6. místě, ale věřím, že ne. Já tady hitnu hnedka toho Cordeliuse párkrát. Dobře, zatím jenom jednou se mi to podařilo, jsem mu akorát zničil ten power skoro. Nevím, jestli tady někdo není náhodou někde. Jo, je. Já jsem si to myslel, tyjo, že jsem tu někoho viděl a on mě skoro zabil. On mě skoro zabil, to je skvělé. Už nás je 9. Dobrý, nakonec jsem to nějak přežil. Tak jo, to je Melody, já myslím, že to je Koleta. OK. Hele, ubral jsem jí, ona je skoro dead. Ona je skoro dead, tam někdo byl, někdo to je Angelo. Aha, a on měl gadgetu, že střílí přes zdi. Takže já si vezmu ty dva pavry z ní, protože ty se hodí, zatím nemám žádný. Toho Angela k tomu se moc přibližovat nechce. Nebo jako na blízku by ho asi zabil, ale nechce se mi s ním fightit vůbec. Je nás 8, ale stále jenom. To stále, když bych teďka chcípl, tak to je horší než jakákoliv hra s Leonem. Já tady vím jenom o Spikeovi, Stewovi a ještě tam někdo, jo, o tom Angelovi. Ale jinak nemám páru, kdo tady s náma je. Chcípla Rosa teďka zabilí ten Spike. To je kdo, to je Pearl? Aha, OK. Pearl s jedním pavrem fightí tam s tím Angelem. On chcípne. Já si vezmu ten pavr s dovolením, ať něco mám. Zabil bych možná toho Angela, ale já samozřejmě nemám tak dlouhý range na to, což mi nevadí. Hele, už jsme 6. Takže horší jak s Leonem už nebudeme. Už to můžeme mít jenom stejný, co se týče té první hry teda. On mě teďka ještě jednou může trefit, nebo jako když se vyplýtvá tu střelu, tak já ho klidně, jo, OK. Ale já tady asi být nechci takhle. Hlavně ať mě netrefí, prosím. Ano, netrefil mě. To jsem přesně doufal, že se nestane. Tak, netref mě, ano, zase mě netrefil. A on je teďka v prdeli, je mrtvý, nice. Já si možná vezmu ten power, ne, nevezmu, ale stanu toho Spikea, nestanu, ale vezmu si ty pavry po něm. I když jsem to zahrál docela na hovno, já zabiju tady toho Stewa. Tak, a dám tady teďka ulti, on se nebude moc ani healovat. Já dám tohle a je mrtvý. Máme tady win hned první hru se Sandem, což jsem upřímně nečekal. Já jsem fakt myslel, že to bude horší než s Leonem, ale stále tady jako šance, že ty hry nakonec budou povedenější než s ním, tak uvidíme. Zatím k tomu máme dobře nakročeno. Tady je Buzz hnedka, ale já půjdu spíš asi tady, ale nepředpokládám, že bych tady byl sám. Myslím si, že dřív nebo později tu někdo bude, ale to se asi nestane, takže asi všechny tyto 3 pavry poberu, což je super takhle na začátek, protože teďka moc oponentů více pavrů mít nebude. Tam je Miko, z kterého nemám vůbec radost. Já ho hitnu ještě takhle, hitnu ho teď a on asi actually chcípne. Cípl, zahrál to naprosto příšerně. A nebo jsem to možná já prostě zahrál dobře, protože tohle je druhé video po sobě, co bych řekl, že se mi hodně daří jakoby té hry. Takže já věřím, že to teďka fakt začne být pravidelný. Já tady dám ulti, se ta Shelly nemůže healovat. Ona o mě hlavně neví, jo, aha, ví, OK, dobře. Tak já půjdu za tím Dynamikem, který o mě neví. Dobře, dá se mu aspoň 2 hity, to ujde. On se na něj přitáhl Buzz. Já mám pocit, že byl tady nahoře někdo a nejsem si tím jistý. Jo, byl tam Jean, OK. A tady je ta Shelly dole, protože tu střílela, no. Ten Jean mě prozrazuje, děkuju, jako to jsem si přál, tady je ta Shelly. Ne, ale na středu teďka rozhodně není nikdo, protože tam byl ten Buzz. Takže já jsem na středu s 5 pavry, což není úplně špatná situace. Možná se dostanu do fáze, kdy po mně budou všichni střílet, ale já mám hodně pavrů aspoň, takže ty hápka by to mohly trošku potahat. Už jsme v top trojce. Já bych možná rád zabil tu Shelly, protože pak bych se asi dostal do souboje s tím Buzzem. On mě vytlačil z toho středu, protože já s ním fakt fightit nechci. Já si tu dám možná ulti takhle. Ona ta Shelly, ano, ona neví, kde jsem. Dobře, ta ulti možná byla zbytečná upřímně. Já bych rád, aby zdechla ta Shelly, protože ta je možná i větší nebezpečí než ten Buzz, já nevím. Ale má ulti, oni se dostanou k sobě a vyfajtí se. Prosím, hlavně ať se vyfajtí oni. Ať nechodí po mně. Já nevím, jestli chci jít tam nebo tady. Co je pro mě lepší? Možná tady to je pro mě lepší. Ona po něm teďka půjde ta Shelly, ano, on se možná přitáhne na mě. To se trošku bojím. Já jsem dal gadget a nezabiju ho. Skončil jsem třetí. Nedával jsem bohužel potřebný damage a ona to vyhrála ta Shelly. Já jsem přesně říkal, že chci zabít tu Shelly, protože prostě podle mě byla horší a větší nebezpečí než jako ten Buzz samotný. Protože já jsem měl pořád ten stun taky. Já jsem ho jenom nesměl nechat dostat se na blízku, což se taky stalo, ale hele, třetí místo stále není žádná katastrofa. První a třetí místo je krásné. Tady máme Crowa hnedka na začátku, který ale bohužel asi počítal s tím, že mu můžu dát fakt velký damage. Teďka už s tím asi nepočítal, takže ho prostě zabiju, debil, haha. On po mně jde teďka ten low, což se mi vůbec nelíbí, už to vzdal, když jsem v křoví, to jsem rád. Tady je Spike, OK, on je asi v tom křoví stále, jo, je tam. No, já bych rád někam prošel, kam, já s tebou nechci fightit, prosím, jsi strašně nepříjemný. Jo, ale on se mnou očividně fightit chce, no z toho mám fakt radost. Já si možná dám gadget, udělám tohle a
on tohle nečekal a já chcípnu. A on chcípl taky super, ale já jsem skončil sedmý. Jo, protože on na mě hodil ultič a už já jsem se ani nevšim. A přišli jsme teďka i o win streak, paráda, takže ano, skončili jsme opravdu nejhůř. Kolikátí jsme zatím v tomto videu skončili, ale stále první, třetí a sedmý místo není katastrofa, ale vlastně už to ani nevyrovnáme. S tím Leonem to fakt bylo lepší. Protože můžeme si se teďka dát ještě dva viny, ale i když je dáme, tak s Leonem jsme skončili další dvě hry, druzí a šestý a ze Sandem by to teďka bylo sedmý a třetí, takže lepší už to nebude, ale vlastně to ani nemůžeme dorovnat. Ale tak pro dobrý pocit bych si ty dva viny dal. Zabijeme toho Mortise. Ona teďka ta Shelly má ulti, což není úplně něco, co by bylo příjemné a udělám tohle a nezabiju jí. A chcípnu. Já chci umřít, ty vole, i v reálu fakt. Tentokrát osmý, aby jsme to jakoby posrali dostatečně. Dobře, poslední hra, rád bych jí vyhrál, prosím. Česky mají 8000 HP, to si myslím, že je víc než mývali normálně. On má ten baz hned ulti, protože má gadget. Tak to z toho nejsem dvakrát nadšen upřímně. Já uvažuji, že zabiju to Cordeliuse, ale já nevím, kolik dám HP, on se na mě málem přitáhl. To by bylo insane. Dám 1700, to by ho nezabil, to Cordeliuse na 3 hity, no. To by se mi fakt nechtělo. Já dám tento hit, já se zničím tu čestku a prosím, nechte mě být všichni. Mně se to tu nelíbí, nevím, co mám dělat. Nevím, jestli je někdo na středu upřímně, nejsem si tím vůbec jistý. Chester tam je teďka, OK, já tady takhle projdu, nebo udělám, že procházím, aby on vystřelil po mně, to neudělal, dobře. Tady je Grey, po kterém z jedné strany střílí i Bow a já zase chcípnu, to je fakt v prdeli. Další osmý místo, moje predikce ze začátku byla správná. Hry ze Sandym opravdu nemůžou dopadnout líp než hry s Leonem, protože já jsem toho Sandyho sice tehdy strašně chtěl, ale ve skutečnosti jsem ho nikdy nedal na rank, na jaký bych čekal, že ho dám, protože já si vybavuju, že v tom videu, doslova v tom videu jsem říkal, že to bude brawler, kterého dám brzy na 25. Já vám dám brzy na 25. Fakt, já vám říkám, brzy bude Sandy na 25. Uběhly 4 roky a není ani na 24. Co je super je taky to, že my asi nemáme ani ten poslední star drop. Nemáme, chybí dva viny, super. I přesto, že se ze Sandym ty hry tolik nepovedly, doufám, že se vám ale tohle video líbilo. Pokud ano, mrskněte tady like a odběr, protože se snažíme dát 50 000 odběratelů do konce tohoto roka. Když ten odběr dáte, strašně moc tím pomůžete. Aby viděl, že jste dnešní video dokoukali do konce, napište do komentářů hashtag historie. Pomůžete tím algoritmu, tím mi uděláte velikou radost, na komentář dostanete srdíčko. No a já už se s vámi loučím a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Ahoj!